Poslední věc, kterou udělám před porodem, je, že si upeču tady to miminko. A až ho upeču, tak pojedeme do porodnice. A zatímco je v mrazáku, tak já si rozehřeju troubu na 150 stupňů. Tak už to oni teď víš, no to se oni teď říká. No, tak já jsem strašně šikovná, že? Ale to jsme věděli. I on to oni preví, teď se to dávno už ví. Říká, dobře, ty umíš jako vymýšlet ty recepty. I tam ta tamhle to ví, no tak to bejt tak musí. No tenhle recept už byl samozřejmě vymyslený asi 100krát. Když se to prsím tě říká, se to prsím tě ví. Ale stejně ho považuji za svůj recept. Je nafrněná, prej blbě vaří. No teď se tady takhle jako pokusím vytvořit nějaký knedlík, jo. Je nafrněná, až moc se jí daří. Já myslím, že je boží. Nafrněná, problematická. A tyhle knedlíky, to je prostě totální pecka. Nafrněná, egoistická. Všichni pleskali a jásali, jak jsem strašně šikovná. Nafrněná, hysterická. Já prostě nesnesu, když někdo říká, dej mi kousnout. Nafrněná, ironická. A tohle je super boží. Úplně si říkaj, to kdybychom věděli, že se z nás bude dělat takováhle bezvadná věc. A viděl jsi ten tymián, co tam na mě je? To je taková pecka. A víš o tom, že ještě mě navíc bude jíst Péťa Nesvačilová nebo Kuba Žáček? No tak to kdybychom věděli, abych se snad sám podříz, nebo já fakt nevím, to je úplně jako pecka. Já si myslím, nebo myslím. Já už to o tobě vím, to se teď o tobě říká. Si už lehám vajíčka, to je taková finta, kterou jsem se naučila teprve nedávno. Strašně dobrý, ale... Ty už to o mě teď víš, no tak se zas něco říká. Klidně budu řídit firmu, auto, možná i stát. A kdo to prsím tě říká, jak to prsím tě víš? Že já takhle náročná zdaleka nejsem. Každej ví líp než ty, kdo jsi a co se teď říká. Všichni ví líp než já, kdo jsem já. Všichni ví o všech víc a všechno, co se teď říká. Všichni ví o všech víc, to se tak prostě ví. Úplně nejdůležitější je vybrat si správně, s kým ten sex budu mít. Lehnu si na gauč a celý si to položím na břicho a užívám si to. Ale jako s tekutou čokoládou, to je fakt nejvíc. Mně tohle to přijde docela dost sexy. Nafrněná, hysterická. Nejlepší sekanou na světě, je vám prostě zkrátka já. Nafrněná, ironická. Těhotenství je nejúžasnější věc na světě. Máte nádhernou pleť a lesklý vlasy. Nafrněná, problematická. Teď to všechno spatlám dohromady. Prostě, jestli tohle není pecka, tak já už nevím, jo. Teď je tady tím úžasným přístrojem, který jsem si koupila, aby mi ladil s nechtama. Pořádně rozmixuju. Ladě, prosím, na co to koukáte? Na co teda mám koukat? Tady to vy ale nejste těhotná. Na nic nekoukej. Já jsem tady úplně blázenci, tak se sladký, ten se dívá na fotbal. Jste prostě jenom obézní. Co? Nejlepší váleční cukroví. Rozhodně na pohlavní rozkoš. Já doufám, že i já to zažiju. Tak to je ale strašná krása. Teď už se jenom těším na piknik, až tam přijdu a všichni mě budou celý odpoledne jenom chválit. Krásně se povedl. Co já teď udělám, je podle mě úplně nejlepší. Šunkofleky, nejslavnostnější jídlo, který znám. Já myslím, že jsem úplně nejšikovnější na světě. Škoda, že ten losos už nemá očička, tak takovouhle hlubokou analýzu já jsem normálně udělala. Já už bych teď opravdu potřebovala porodit.